Já vás srdečně zdravím, tady je Hradžní Šprnapaty, vítám vás u pořadu Co věštkyně zatajila. Byť jsem věštec a ne věštkyně. V každém případě tady se podíváme na to, co nám zatajila a možná také proč nám to zatajila, proč jsme to neměli vědět, z jakého důvodu. A já k tomu výkladu použiju karty antik, já jim říkám sibyliny karty a uvidíme, co nám tady vyjde. Co nám věštkyně zatajila. Ta chce ven. Takže máme tady kartičku, která poukazuje na ženu, která má dvě děti, jednu na zádech a jedno jde po jejím boku. Nevypadá, že by byla nějak přebohatá, musí chodit pracovat. A teď, když se na to dívám, tak něco drží v ruce. Nějakou hůlku, která se jí tak protahuje za rukou nahoru. A druhou hůlku tu má v ruce a opírá se o ní. No, naznačuje mi to jednu věc, že byť by chtěla, řekněme, sdělit něco světu, tak nemůže. Není v té pozici. A zároveň se nemůže postavit oběma nohama pevně na zem. Na druhou stranu tu není jako oběť, ale jde si tak kupředu tím světem a má tady ochranou sílu slunce. Že to, co věštkyně zatajila, vyplývalo z její osobní zkušenosti, kterou si netroufla sdílet s vámi. Protože možná až příliš osobní a v momentě, kdybyste měli dojem, že není při financích, řekli byste si, no tak co je to za věštkyni? Nemá srovnaný svůj vlastní život a radí druhým, co by měli dělat. Přičemž ale to je mylné nazírání té situace. Zdá se, že to, co je tam důležité, je její postoj k situaci, kterou zaujímá. Nicméně to je ten důvod, nebo to je to, co vám nezdělila. My si můžeme myslet, že je to ten důvod, že tohle je ten důvod, proč, ale karty si můžou myslet zcela úplně něco jiného, na to se podíváme. Ten důvod je, že vy máte svoji vlastní optiku na očích, kterou hodnotíte svoji skutečnost i to, co k vám přichází. A vyslovená skutečnost té věštkyně by byla přeložena mylně. Že byste si tu zkušenost její zasadili do své vlastní skutečnosti, nikoliv do jejich podmínek, ve kterých to funguje. Takže byste to nahlédli zcela jinou optikou. Je to, jako kdybyste pak obrátili proti ní nůž. Ve smyslu, něco jste o ní zjistili
A teď jste to proti ní použili. A ta věštkyně už tu zkušenost ale má, už ji někde získala. To je jako, když by mi někdo řekl, a teď to berte jako, že se to stalo, že no jo, vy to geové máte takhle v tom vašem vztahu a v tom partnerství. Nějaká moje zkušenost v mém životě, kterou jsem sdílel ne během výkladu, ale během třeba některých mých videí, přivedl danou k osobu během konzultace k pocitu, že ta zkušenost je jenom moje, což má samozřejmě pravdu, ale je nějakým způsobem nepřenositelná, protože a teď to bylo obrácené proti mně, to tak mám. Ale vlastně ta rada, nebo ta informace, spíš než rada, já moc rady nedávám, informace byla spíš ve smyslu inspirace pro tu osobu, která ji ale shodila. Možná proto tady má ta žena za sebou to krásné blankitné nebe modré s těmi mráčky bílými. Takže ten důvod, proč je v přílišné originalitě světa tazatele, který má tendenci modifikovat svět věštce. Proto věštec někdy sdílí svoje zkušenosti a někdy je nezdílí. Nezdílí je tehdy, když cítí, že v tomto světě si tu informaci člověk přebere zcela jinak. Co si z toho máte vzít vy? Že je to poplatnější vaši situaci, než si myslíte, zejména pokud se týká o společenské vztahy, ukazuje se na to, že přesně tenhle princip si můžete uvědomit ve svých společenských vztazích. A ne tak, že vy jste ta věštkyně, ale tak, že vy jste ti, kteří obracejí pravdu, kterou někdo řekl, proti tomu původci. Všímejte si toho, nechte to probíhat, to uvědomění bude dostatečně sloužit k tomu, aby se ta záležitost rozpustila. Aby ta záležitost už byla jednou provždy tím vyřešená, a to vice versa. Tak i tak. Z obou stran. Chce to víc pokory. Pokory k životním zkušenostem druhých lidí. Pokory také k tomu, ke komu přicházíme pro radu. Proč jdeme k někomu pro radu, když si ho nevážíme? Proč jdeme pro radu k někomu, když odsuzujeme jeho život? Protože je jediný k dispozici? A není to potom vychytralé? Takže uvažujte o motivech a sledujte, jakým způsobem modifikujete a obracíte pravdu jiných lidí proti ním samým. No a my se uvidíme někdy příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustu, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázní patroni Katrin, Bezek, Padeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava,
Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Eva Krenková, Adriana Kolínová, Marie Přivánek, Jiří Kucková, Eva Mouzešová, Libušán, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisetová, Petra Rezmová, Lucia Rezoňová, Ivana Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítice, Beruše, Vachulová, Jana Pedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Pěta a Pani Patron. Děkuji, prosím. Thank you.